Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, dnes máme 1. února 2022 a já vás vítám u zpráv. Jak budou dnešní zprávy vypadat? Nejdříve se podíváme na úvodník, a sice do Sněmovní ulice. Poté přejdeme na zprávy od Boženy Weitingerové a nakonec si dáme článek z protiproudu. Co je u nás nového v Kocourkově ve Sněmovní ulici? Zatímco demonstrace proti schválení pandemického zákona na Malostranském náměstí čítající tisíce lidí křičí máme toho dost, je uzavřena v kotli ze strany Sněmovní ulice. Pro Libertáte a Zdravé fórum se zřeklo podpory této akce a během tiskové konference byl zde přítomný i Lubomír Volný se svými floskulemi, mimochodem odezva na sociálních sítích velmi negativní, kterému za současnou tristní situaci a složení parlamentu dává Svobodné rádio velkou vinu. A na této tiskové konferenci byl i Jindřich Reichl. Nicméně právník Reichl je na demonstraci přítomen i ve sněmovní a škodič Volný také, co vedlo k vyjádření, že demonstraci organizovanou uskupením Chcípl pes tyto dvě výše zmíněné uskupení nepodporují, nebylo řečeno. Lze pouze spekulovat, zda o ním důvodem jsou šibenice, které byly na demonstraci opět přítomny, i když je nutno říci, že sloužily spíše jako alegorie dopadů restrikcí v případě covidu, likvidace vzdělání, likvidace živnostníků a podnikatelů, kterým systém dal oprátku na krk. Přítomnost šibenic pro jejich zneužitelnost jsme už kritizovali minulý týden v souvislosti s demonstrací opět kvůli pandemickému zákonu, který se podařilo Tomiu Okamurovi a SPD zablokovat. Dnešní opětovná instalace šibenic je důvodem, proč Tomio Okamura a SPD nepřišla mezi lidi na demonstraci, jsou si vědomi zneužitelnosti jejich přítomnosti právě v souvislosti s těmi šibenicemi. Mnozí lidé nechtějí vidět onu zcela zřetelnou zneužitelnost a naopak nepřítomnost SPD v nich neoprávněně budí negativní emoce podporované špatným rádcem Volným. Ve sněmovně hovořil Tomio Okamura 3,5 hodiny a po něm vystoupil Jaroslav Bašta. Předsedající pana Baštu dokonce nepravdivě napadl, že nemluví k věci. Výbornou řeč měl rovněž i Radim Fiala. Zločinecká vláda však jedná podle jasných daných notiček svými dirigenty z Bruselu a USA. Proč by jinak tak urputně prosazovala nedemokratický pandemický zákon, který má prý posloužit až pro podzimní covidovou eventuální epidemii a který je v rozporu s parlamentní demokracií, neboť výrazně posiluje výkonnou moc prorůstající do parlamentu. To samé platí i pro vehementně a drze prosazované korespondenční hlasování, kopie podvodný volební systém z Rakouska a USA v době kritické hospodářské situace vzniklé restrikcemi z dvouletého omezování podnikání, obzvláště u malých podnikatelů a živnostníků. Sněmovna si odhlasovala zkrácení rozpravy na 2x5 minut. To zamezuje obstruování, na které byla SPD připravená. Bojovat až do konce podle zavedených pravidel, avšak ve složení sněmovny, kdy má vládnoucí koalice 108 mandátů a kdy si de facto odhlasuje cokoliv, co se jí zamane, je to nemožné.
Podle posledních zpráv dochází k napadení a není divu. Davová psychóza zde hraje svou roli. Policisté jsou pod taktovkou ministra vnitra Rakušana a tomu se jedná přeci o posílení jeho pravomocí. On je tedy v jasném střetu zájmu, tak si současná vládnoucí koalice usurpuje moc, nehledě na přítomnost provokatérů, implementovaných mezi demonstranty, kteří zcela jasně měli spolu s policií nastolit výbušnou situaci pro zásah těžkooděnců připravených již od rána na zásah. Při protestní akci iniciativy Chcípl pes došlo k zatčení 4 demonstrantů a jak informuje mainstream i ke zranění jednoho policisty. Dnes se po vzoru kanadských kamioňáků vypravili do Prahy na podporu demonstrantů i řidiči nákladňáků a osobních aut. Zde opět byla vidět stopa prý již uzdraveného Lubomíra Volného, který chtěl uchvátit akci pod svou profláknutou firmou Konvoj za svobodu, přestože akce měla být apolitická. Zjištění jeho stopy vyvolalo v aktérech naprostou nechuť k tomuto politickému egoistickému kostlivci. 16:39 odpoledne demonstrace ještě trvá a demonstranti zpívají českou hymnu. Máme 1. února 2022. Vzdávám hold odvážným a vytrvalým hrdinům dnešních dní, vlastencům, kteří veřejně žádají svobodu, kterou jim zaručuje česká ústava. Jsme s vámi a zdravíme našeho spolupracovníka Lubomíra Aymuta, který je zde přítomen. Tolik hlášení z Kocourkova. A ještě dodám, že organizátor akce Chcípl pes se distancoval od instalace šibenic. Vážení posluchači, v další části na nás čekají zprávy po dlouhé době od Boženky Weitingerové, které přejeme rychlé uzdravení po dlouhé nemoci. Máme tady první zprávu. Zemřel národní umělec Ruska, režisér Viktor Mereško, bylo mu 84 let. Ukrajinský ministr zahraničí Dmitrij Kuleba promluvil o nutnosti diplomatické součinnosti Ruska a Ukrajiny. Viktoria Nuland označila preventivní sankce proti Rusku ještě před očekávanou invazí na Ukrajinu za nesmyslné. Ruská armáda vytvořila v Bělorusku systém řízení vojsk jednotky východního vojenského okruhu Ruska, které se účastní prověrky sil. Rychlé reakce svazového státu začaly v Bělorusku budovat polní opěrné body a organizují jednotný systém řízení vojsk. Benzín se stal v Rusku jedním z nejdostupnějších v celé Evropě. Za svůj průměrný plat si Rusové mohou koupit přes 900 litrů. Ukrajinští radikálové uskutečnili cvičení v rámci přípravy na válku s Ruskem. Iniciátorem akce byl vůdce v uvozovkách Národního sboru, tedy Pravý sektor plus další nacistické strany a organizace Andrej Bilecký. Polsko nabídlo Ukrajině bezplatnou vojensko-technickou pomoc. Izrael uskutečnil první letošní úder na Sýrii. Útoku došlo nedaleko Damašku. Luganská lidová republika nedostala pozvání k dialogu s Ukrajinou do Turecka. Předvádění svalů provedlo USA až na hranici konfliktu s Ruskem, píše The New Yorker. Důchodce ze Saratova vyplatil podvodníkům přes 17 milionů rublů na základě telefonických rozhovorů. Na olympijských hrách v Pekingu neuvěřitelně zkomolili jména ruských lyžařů. Ceny ropy se přiblížily k 7letému maximu a nadále rostou. Maria Zacharova dala britskému ministru zahraničí radu, aby spolu s konfiskací majetku ruských oligarchů také vydal do Ruska korupčníky, nad kterými dnes drží ochranou ruku. V Německu vyloučili uvalení preventivních sankcí proti Rusku. To připadá v úvahu až v případě porušení teritoriální celistvosti Ukrajiny. Boris Johnson chce před svým setkáním se Zelenským mluvit ještě s Putinem. Ukrajinské ministerstvo vyslovilo podmínky, aby souhlasilo s rozhovory s Ruskem. Další krok musí udělat Rusko. Stoltenberg, americká letadlová loď, je
uvozovkách signál Rusku. 6. flotila USA je stálým operativně strategickým útvarem, který odpovídá za operace ve Středozemí a v Atlantiku. Bývalý německý kancléř Gerhard Schröder a jeho žena onemocněli covidem. Twitter napadl rozhodnutí německých úřadů o předávání údajů podezřelých osob. Ukrajinský krasobruslař Ivan Šmuratko odpověděl na otázky položené ruskými novináři anglicky. Polsko vyjádřilo připravenost přijmout v případě války běžence z Ukrajiny. Úřady státu Mali dali francouzskému velvyslanci 72 hodin na zbalení před jeho vypovězením ze země. Rada bezpečnosti OSN hlasovala pro konání zasedání věnované pouze otázce Ukrajiny. Na Ukrajině už se nakupují svíčky pro osvětlení ochranných krytů pro případ ruské invaze. V jedné ze škol v Záporožské oblasti požádali rodiče, aby nakoupili svíčky, se kterými by děti mohly prchat do krytu. Ruské ministerstvo zahraničí potvrdilo úterní schůzku Sergeje Lavrova a Petera Sciarto. Zelensky se nechystá navštívit ceremoniál zahájení olympiády v Pekingu. Doněcké lidové republice informovali o přípravě informační provokace ze strany Ukrajiny za účelem uvedení světové veřejnosti v omyl a vnucení názoru, že Rusko se dopustilo agrese vůči Ukrajině. Na Ukrajině se chystají opět zvýšit ceny elektrické energie od dubna o 29%. Na západě informovali o důsledcích odpojení Ruska od SWIFT. Poškodilo by to nejen Rusko, ale i všechny vyspělé ekonomiky, píší Financial Times. Stálý zástupce Ruska v OSN informoval o tom, kdo potřebuje paniku kolem Ukrajiny. Tu potřebují jen ti, kteří neustále mluví o jakési mýtické hrozbě ze strany Ruska, prohlásil Vasilij Nebezňa. Pro obranu před ruskou agresí rozdali Ukrajinkám dřevěné samopaly, proběhla cvičení teritoriální obrany. Boris Johnson se v britském parlamentě omluvil za večírky na Downing Street v době lockdownu. Gazprom si neobjednal žádné objemy z plynovodu Yamal Evropa vedoucího přes území Polska. Ruská pravoslavná církev žádá o zablokování fejkového videa o patriarchovi a kryptoměně. Patriarcha nikdy nikoho nevyzval ke skupování kryptoměny. Zacharová vyzvala Kyjev, aby si uvědomil osud Iráku. Sýrie a Líbie, kyjevský režim by měl vzít v potaz osudy zemí, kam vtrhly USA na základě falešných a vylhaných obvinění. Nebezňa varoval Ukrajinu před sabotováním minských dohod. Ukrajina tím může zničit sama sebe. V Japonsku poukázali na ruskou zbraň, která určí budoucnost. Expert japonského portálu Traffic News informuje o zvláštnostech ruského bojového vozidla podpory pěchoty Terminator a jeho unikátních přednostech. Britské ministerstvo zahraničí prohlásilo, že aktiva ruských společností by mohla být zmrazena. Nový návrh zákona o sankcích proti Rusku počítá s možností zmrazení aktiv ruských společností, prohlásila ministryně zahraničí. Rusko a Abcházie pokračují v budování společného sociálního a hospodářského prostoru. Boris Johnson prohlásil, že Rusko musí odstoupit z okraje propasti. Před setkáním se Zelenským chce Johnson telefonicky mluvit s Putinem. Ruské ministerstvo obrany odmítlo prohlášení Estonska o narušení hranice ruskými stíhačkami nad vodami Baltského moře. Estonský prezident promluvil o nutnosti posílení východního křídla NATO v souvislosti se zhoršením bezpečnostní situace v Evropě. Bývalý hlavní velitel NATO v Evropě James Stavridis informoval o zájmu Francie na ukrajinské krizi. Krize je užitečná pro prosazování idei prezidenta Macrona o evropské armádě.
Orbán před setkáním s Putinem uskuteční telefonické rozhovory s Macronem a Stoltenbergem. V Radě pro národní bezpečnost a obranu Ukrajiny prohlásili, že Minské dohody povedou k rozpadu země, že je potřeba podepsat nový dokument. Bílý dům potvrdil, že vypracoval sankce proti ruské elitě a proti celým jejím rodinám v případě invaze Ruska na Ukrajinu. Bílý dům potvrdil rozhovory mezi Lavrovem a Blinkenem 1. února. Nebezňák komentoval prohlášení Západu o ruských vojácích u ukrajinských hranic. Neví, odkud vzali země Západu informace o 100 tisících ruských vojáků na ukrajinských hranicích. Cena plynu se v Evropě snížila pod hranici 990 dolarů za 1000 kubických metrů, dosažené minimum činí 984,4 dolarů za 1000 metrů. Pentagon nedostal rozkaz o zahájení přesunu vojsk do Evropy, oznámil to tiskový mluvčí ministerstva obrany USA John Kirby. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky od Boženy Weitingerové, která čerpá ze zdroje rusnext.ru a my se posuneme dál na protiproud. Dne 1. února 2022 vyšel na protiproudu článek s názvem Jak utáhnout šrouby. Vrtěti šibenicí, zlo v podobě západních univerzit, experti varují a člověk se jen hořce směje, seznam, najdu tam fake news, co neznám, bajka o zvířátkách. Autor Lu Lina se opět podíval na zoubek těm nejhlasitějším mediálním manipulacím a přináší nám k nim nejeden trpký komentář. Do Ostravy právě dorazilo černé uhlí z Austrálie. Asi nemám slov, lepší příklad toho, že to my tady u nás na západě děláme opravdu všechno úplně výborně, najdete fakt jen těžko. Podtitulek 2x0 je zase nula. Tohle mě zaujalo, 26.1.2022 vyšel na dezinformačním webu hlídacípes.org článek Putin je připraven na válku, v Evropě i v Česku mu slouží řada užitečných idiotů. 29.1.2022 zveřejnili ten samý článek znovu, tentokrát pod titulkem Putin v krizi svolává evropské loutky od Balkánu až po Prahu a s jiným perexem. Zajímavé, mám k tomu originálnímu způsobu v uvozovkách žurnalistiky několik poznámek. Za prvé, Hlídací pes je projektem podivného spolku s názvem Ústav nezávislé žurnalistiky. Zkušenost mě naučila, že když něco zdůrazňuje svoji v uvozovkách nezávislost, je to stoprocentně závislé. Zpravidla na něčem, co nesnáší denní světlo. Hodně napovídá fakt, že jedním z hlavních donátorů v uvozovkách ústavu je skrze neznámého prostředníka s názvem Active Citizen Fund, neblaze proslulý Serešův americký Open Society Fund, velmi známá a velmi úspěšná americká nezisková organizace, jejíž hlavní činností je v uvozovkách nezávislé rozesírání společnosti na celém světě ve 100% závislosti na amerických národních zájmech. A za druhé, Hlídací pes sám sebe popisuje mimo jiné takto, cituji. Zaměřuje se především na originální zjištění a dlouhodobé monitorování témat, která zůstávají stranou zájmu mediálního mainstreamu. Nekopírujeme denní zpravodajství, nechrlíme další názory na obecně známá fakta, zakládáme si na originálních odhaleních, na původní do hloubky jdoucí publicistice. Napsat notabene dvakrát za sebou, že Putin chystá válku a že mu u nás slouží mnoho přisluhovačů, je tak originální zjištění zůstávající stranou mediálního mainstreamu, že se čtenář jistě překvapením posadí na zadek. Ani to rozhodně nekopíruje denní zpravodajství a rozhodně nejde o chrlení dalších názorů na obecně známá fakta. A skutečně jde už na první pohled o originální odhalení a o
původní, do hloubky jdoucí publicistiku. Asi i proto to originální odhalení zveřejnili hned dvakrát za sebou, zřejmě aby zdůraznili tu originalitu a hloubku. Mimochodem je to tak hluboký, že si nikdo z vášnivě diskutujících politologů pod tím druhým článkem nevšiml, že právě poslušně zhltli ty samé bláboly po druhé. Podtitulek: Bajka o orlu, medvědu a myši a sférách vlivu. V jednom ze záplavy bruselských mediálních hovínek vydávaných v souvislosti s Ruskem se prohlašuje, že sféry vlivu nemají v 21. století místo. Aha, to rád slyším. Hlavně tuhle zásadní informaci nezapomeňte oznámit i Američanům, protože ti prvních 20 let toho století, kde podle Brusele sféry vlivu nemají místo, nedělali a i v tomto okamžiku nedělají po celém světě nic jiného, než že stále dokola agresivně ochcávají patníky vymezující americké sféry vlivu a během toho procesu, který v 21. století nemá místo a podle Brusele ho nikdo kromě Ruska dávno neprovozuje, se USA jako jeho nedostižní světoví šampioni ze všech stran přiblížili k Rusku už tak blízko, že Ivan už nemá kam couvnout a v takové pozici může chtít Ivana mít jenom úplný imbecil, válkychtivý úplný imbecil, případně bruselský či alespoň pro bruselský politik, což bývá v mnoha případech to samé, když sféry vlivu nemají v 21. století místo, co to tedy příkladně dělali Američani nedávno v Sýrii a zrovna teď dělají třeba na Ukrajině nebo dejme tomu v Jihočínském moři tisíce mil od USA. Co dělá na východě Evropy a Balkáně NATO i samotná Evropská unie? Podtitulek: Seznam, jak ho neznáme. Seznam zprávy je sice opravdu příšerný digitální progresivistický plátek, což dokládá i to, že do něj právě přechází i přední propagandistický tým Českého rozhlasu, ale i on může občas poskytnout informaci, která má nějakou hodnotu. Volal jim prý Gazdík, to je jeden z koaličních apoštolů, co nám teď konečně názorně ukazují, jak se vládne z vůlí levandule, že o tom vonavém vládnutí nepíšou úplně podle jeho gusta a že by se měli polepšit. Co k tomu říci? Asi jen to, že soudní lidé naštěstí pravděpodobně žádné iluze o způsobu vládnutí bruselské pětky neměli a tudíž nyní o žádné přijít nemohli. A to samé platí i o mystické symbióze novinářů a politiků a jejich silné rezistenci vůči výsledkům voleb. Podtitulek a seznam, jak ho známe. Tedy jen na ukázku něco z jinak běžně informačního portfolia Seznam zprávy. Bez masa nám bude líp, světové osobnosti přecházejí na rostlinnou stravu. A ne metoda Overtonova okna, či chcete-li salámová metoda, vedoucí postupnými kroky k zákazu či omezení dostupnosti masa v praxi. Podtitulek: Sítě plné fízlů a ošklivých slovíček. Čína má pro olympioniky připravenou aplikaci, před kterou varují experti. Čína prý z jejich pomocí může zneužívat shromážděná osobní data například z důvodů státní bezpečnosti a kromě toho vyzývá uživatele, aby nahlašovali v uvozovkách politicky citlivý obsah a obsahuje i seznam v uvozovkách cenzurovaných termínů. Děláte si kozy, zneužívání digitálně shromážděných osobních dat v sítích je na západě na denním pořádku. K nahlašování v uvozovkách politicky citlivého obsahu jsme už léta vyzýváni politiky a zkuste si třeba na Facebooku napsat slovo negr nebo jméno Tommy Robinson. Podtitulek: Wir schaffen das. Hovinky píšou, že v uvozovkách stárnoucí Němci chtějí až 400 tisíc zahraničních pracovníků ročně. Aha, a mohli bychom nějaké ty obyčejné Němce, co si zrovna tohle přejí vidět? A není tato ponurá demografická informace obecně známá už řadu let, minimálně od dob
vydání Sarazinovy knihy Německo páchá sebevraždu v pozadí všech těch podivných až šílených státnických rozhodnutí zvrátit tenhle trend pravidelným masovým dovozem kulturně nekompatibilních netáhel z Orientu či Afriky, učiněných německou vládou v posledních cirka 15 letech. Podtitulek Gaudamus igitur. Západní univerzity, zejména americké a britské, se postupně přirozeným vývojem společnosti a především díky neomarxistickému dlouhému pochodu institucemi, kdy akademické prostředí bylo jedním z prioritních cílů, staly z center relativně apolitické vzdělanosti centry agresivního levicového progresivismu. To, co k ním kvůli tomu vychází, je jednou z příčin průšvihů, ve kterých se momentálně společně s celým Západem brodíme i my. Co příkladně za materiál může vzejít z prostředí, kde vám vtlučou do hlavy, že knihy George Orwella vás mohou urazit a proto byste je radši neměli číst? Podtitulek Šibenice nad zlato. Na demonstraci odpůrců novely pandemického zákona, který má potenciál opravdu o hodně přitáhnout šrouby, kdo si přinesl šibenici a všichni mediální i političtí obhájci toho svinstva se můžou pominout. Proč tam 99,9% ostatních přišlo, je rázem zapomenuto a řeší se jen ta jedna šibenice. Bravo, gratuluju novinářům k širokému rozhledu a schopnosti vidět podstatné a chápat souvislosti. Mimochodem je vám jasné, že dopravit jednu šibenici na jakoukoliv protivládní demonstraci je úžasně účinný a jednoduchý způsob, jak ji absolutně spolehlivě v uvozovkách rozehnat bez použití pendreků a vodních děl. Proto ještě jednou bravo, tentokrát je pro biskaře nebo koho. Podtitulek Pozitivní zlomeniny. Bild zjistil, že většina takzvaných covidových pacientů je v německých špitálech kvůli něčemu jinému a čínskou breberku chytí jako součást terapie až tam. To by se naštěstí v našich nemocnicích, na krajích měst a v ordinacích v růžových zahradách stát nikdy nemohlo. Jsem tedy úplně klidný. Tato kremelská dezinformace na mne nemá žádný vliv a už se velice těším na večerní zprávy s naší českou pravidelnou, fenomenálně spolehlivou a informačně velice hodnotnou pandemickou statistikou. Vážení posluchači, tolik celý článek a zároveň poslední informace ze Svobodného rádia, ze bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.